Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný, doufám, že příjemný, dobrý páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. V dnešním vysílání vítám opět i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, děkuji za pozvání a přeji všem posluchačům hezký večer. Tak, já koukám, že nám tady nějak padá stream, nebo spadnul, tak mělo by to být ale v pořádku, mělo by to být zpátky nahozený. Dnešní téma je samozřejmě jasné. Dnešním dnem začaly volby do Evropského parlamentu. Já si troufám říci, že jsou to možná nejdůležitější volby v historii České republiky a Československa jako takové, protože my víme, že evropská legislativa ovládá národní legislativu. Česká republika prostřednictvím svých politických zástupců toho skutečně nemůže ani vnitrostátně politicky moc změnit. Ta centralizace Bruselu je čím dál tím, řekněme, silnější a proto samozřejmě jsem si zvolil téma dnešního vysílání, právě volby do Evropského parlamentu. Jirko, než se pustíme do vysílání, do povídání, protože dneska toho je opravdu hodně o čem mluvit, tak já bych jenom chtěl naše posluchače upozornit, že dnešní vysílání je samozřejmě s interakcí, takže máme zapnutý i studiový telefon do studia Berlín. Já za chviličku řeknu jeho číslo. Jenom Jirko, já se tě zeptám, zapojíme naše posluchače hned od začátku do diskuzí a nebo to necháme na druhou část pořadu? Protože možná bychom to mohli mít takový dneska interaktivnější. Tak to uděláme rozhodně interaktivnější. Já si myslím, že spousta našich posluchačů bude mít co říct k těm tématům, který budeme třeba rozebírat, nebo různý, jakoby ty interakce se rozhodně budou hodit, takže proč ne? Mm-hmm. Dobře, takže vážení a milí posluchači, můžete po celou dobu vlastně našeho vysílání používat náš studiový telefon, který vám teď sdělím. Já koukám, že stále máme. Já chci upozornit na jednu věc, prosím vás. My tady máme problémy se stránkami, s webovými stránkami, a to dost silné problémy. Takže tohle samozřejmě je v řešení, takže se omlouvám, ale já si studiový číslo nepamatuju z hlavy, takže to je trošku blbý. No, nevadí. A co už jsi byl volit? Já jsem volit, Jirko, ještě nebyl, protože já to samozřejmě nestíhám. Teď toho bylo hodně. My jsme měli besedu, ke který se dneska taky dostanu. Byla to beseda s panem sociologem magistrem Hlávkou, který přednáší na univerzitě. Přišli tam i studenti z filozofické fakulty a bylo to opravdu v uvozovkách peklo. Ale tím já začít nechci, jenom tedy tím vysvětluji, proč toho je teď tak strašně moc. Tak, telefonní číslo do studia 734 807 379. Můžete volat, můžete i psát, ale prosím vás, pokud budete volat, tak vás tady poprosíme o strpení, protože já vždycky nechávám Jirku domluvit. Volby do Evropského parlamentu. Proč jsou tak důležité? Zcela jistě si i ty, Jirko, pamatuješ, že není to tak dlouho,
kdy Evropský parlament schválil nějakou tu rezoluci o tom, že z Evropské unie má vzniknout Evropská federace. Prosím vás, všechno, všechno je dopředu pečlivě naplánováno. Martin Schulz, kterého si možná pamatujete z roku 2015-16, tak Martin Schulz, tento knihovník, byl předsedou Evropského parlamentu v té době. Je to samozřejmě Němec, jak jinak. A Martin Schulz zmiňoval, v těchto letech zaprvé vyhrožoval České republice, že pokud nebude chtít dodržovat pravidla, která určí Evropská unie, takže bude muset jít z kola ven. Dále prohlašoval, že pokud státy, které jsou členy Evropské unie a nechtějí plnit ty migrační kvóty a tyhle ty věci, tak že si to vynutí silou. A podobně Martin Schulz, o něm se tvrdilo, že teda je to aktivní alkoholik, což nevím, co je na tom pravdy, ale tvrdilo se to i v Německu, i u nás. A Martin Schulz, jakožto člen a významný tedy člověk v Evropské unii, tedy předseda Evropského parlamentu, tak tehdy prohlásil, že sociální demokraté naplní ke stému výročí Heidelberské konference právě před transformaci Evropy ve Spojené státy evropské. Toto není první období, kdy někdo s touto myšlenkou přišel. U nás se všeobecně traduje, že Evropu chtěl v uvozovkách spojovat Adolf Hitler, že si ji chtěl podmanit. Ale v období Výmarské říše s tím přišli právě jako první němečtí sociální demokraté a usnesli se na tom právě v Heidelberku již v roce 1925. A Martin Schulz tedy chtěl tím stoletým výročím toho Heidelberského usnesení právě docílit vzniku té Evropské federace. Já chci jenom upozornit a varovat, že pokud se nepodaří v těchto eurovolbách dosáhnout té blokační menšiny, tak můžeme zcela nepochybně počítat s tím, že příští rok budeme velice překvapeni, když nám tady ty evropské státy, Spojené státy evropské nebo Evropská federace, jak chcete, vzniknou. Všechno je již připraveno a Evropský parlament, ten stávající, se na vzniku tohoto superstátu shodl. Takže toto já považuji za jednu z největších výzev politických dnešní doby a skutečně chci požádat i ty z vás, kteří k volbám principiálně nechodí, běžte k těm volbám a hoďte to euroskeptikům. Protože jinak už příští volby do Evropského parlamentu nebudou mít žádnou cenu. To riziko je opravdu velice vysoké. A pokud tady nechceme mít místo vlády pouhé Verwaltung, tedy správce, tak by bylo dobré, kdyby ta účast tentokrát
byla do těch eurovoleb co nejvyšší. Jinak paní Sylvie z Ústí se ptá, proč je Jirka slyšet vždycky potišej. Protože já Jirku trošku musím stlumovat, bohužel na mixážním pultu, protože v opačném případě on má ozvěnu u sebe a slyší se dvakrát a to strašně ruší samozřejmě při povídání. Takže Jirka je bohužel trošku potišit. Zkusím něco přidat, ať to já se s tím nějakým způsobem popasuju, smířím, takže úplně v pohodě. A nebo zkus víc křičet, to by ses možná... To by ses možná... No, to nevím. No. To nevím, jestli bude o něco lepší. No, můžu to zkusit, že dám hlavu pod notebook a třeba to bude, ale uvidím. Dobře. Jinak, co jsi hovořil o tom konceptu toho super státu, tak on samozřejmě jako od začátku už jakoby teorie samotné přeměny toho Evropského společenství na Evropskou unii, tak tam už prostě ta teorie byla vzniklá, takže se to bude časem všechno vyvíjet a formovat prostě do nějaký supranacionální podoby, to znamená takových těch evropských států spojených, jo, nebo jo, jak jsi to říkal, ale s tím, že v podstatě veškerý to rozhodování, tak jako takový, tak se bude dělat centrálně, jo, to znamená centralizovat. Takže zase tady máme určitou nějakou podobu sjednocování Evropy do jednoho státu, který jedinej bude rozhodovat za všechny ostatní a ostatní v podstatě jako vazalové budou jenom pobíhat kolem toho hlavního satelitu. Takže ať to bylo Rakousko, Uhersko nebo jakákoliv jiný takovýhle soustátí, jo, byť třeba národnostně jiný, ale stmelený pod jedinou správou, tak v podstatě tohle je jenom opakování historie. A je úplně jedno, jestli je to nějaká říše římská nebo říše římská národa německého a tak dále. Všechny tyhle ty pokračovatelky, jo, Rakousko, Uhersko, jo, to je vlastně jeden jediný princip, princip jeden jediný koncept, který vždycky se opakuje, historicky. Vždycky prostě se opakuje, vždycky se po čase rozpadá a pak vždycky přijde další jiný model. Takže já si u Evropské unie jako takové tak iluzi nedělám. Myslím si, že ten rozpad přijde taky dřív nebo později, ale co přijde potom, těžko říct, protože pakliže se nikdo nepoučí z historie, tak si ji musí zákonitě opakovat. A ono to tak opravdu je a opravdu to i tak funguje. Mm-hmm. Dobře. Já půjdu k eurovolbám, nebo k volbám do Evropského parlamentu až zítra. Já už mám samozřejmě dlouhodobě rozhodnutou, mně je to jasný. Nicméně ty eurovolby se vyznačují letos jednou takovou zajímavostí. A to i frustrací občanů nebo obyvatel, kterých přibylo. Já si pamatuji, na rok 2019 byly poslední volby, ano, 2019, kdy všichni, co kandidovali do Evropského parlamentu, tak slibovali a zaštiťovali se reformováním Evropské unie. Všichni to slibovali. Jeden po druhém, úplně všichni. Tenkrát jsem říkal, prosím vás, jestli se tam dostanou znova ti takzvaní pseudoliberální demokraté, tak nejenom, že žádné reformy nebudou, ale oni na ty agendy najedou ještě v mnohem silnějším a v mnohem rychlejším tempu a budeme se divit, co za těch 5 let se tady uděje. A měl jsem pravdu. Já se nerad chválím veřejně, ale v tomto jsem měl pravdu. Nedošlo ani k jedné reformě Evropské unie, naopak došlo k posílení centralizace a to i
nezákonně proti pravidlům, které má Brusel sám nastaven, a došlo k mnoha, řekněme, událostem, které právě fungovaly jako takový urychlováč těch tý centralizace, do kterými míříme. Ať už to byla ta takzvaná pandemie, kdy Brusel samozřejmě sáhl nejenom do pravomocí státu, do zdravotnictví v určitých ohledech, ale zadlužil celou Evropskou unii, což nesmí. Pravidla Evropské unie toto zakazují. Dále jsme tady měli samozřejmě migrační krizi, která pokračovala. Nestalo se vůbec nic. Ta krize se zhoršila a dnes, tento rok, respektive minulý rok a tento rok, je opět na úrovni z roku 2015 nebo z přelomu let 2015-2016. Co za těch 5 let dělali? Neudělali vůbec nic. Akorát s tím rozdílem, že s posvěcením Fialovo vlády vytvořili to, co už chtěli tehdy před tím rokem 2019 ti původní liberální demokraté, tak vytvořili pravidla při rozdělování anebo výkupného. Ono to není nové. Toto je totiž stále ten stejný plán, který měl původně být schválen v rámci toho takzvaného Dublin 4. Taky si na to možná pamatujete. No pak tady máme samozřejmě tu válku na Ukrajině, díky které přecházíme velmi silně a velmi rychle do válečné ekonomiky. A já si tedy nevybavím, kdy v historii válečná ekonomika vedla k prosperitě. Já tedy, co si ze znalostí tady dějin vybavuji, tak válečná ekonomika vedla vždycky ke strašlivému schudnutí. O tom se chci bavit za chvíli právě s Jirkou. Ale volby do Evropského parlamentu nejsou jediné volby, které jsou zásadní i pro Evropu, tedy i pro nás. Zásadní jsou totiž i volby listopadové v USA, kde tedy samozřejmě naprosto drtivě a nekompromisně vede Donald Trump. Donald Trump byl nyní nepravomocně tedy odsouzen, to víme, ale víte, co se ještě stalo? Stalo se to, že zatkli a zavřeli teď Steve'a Bannona. Steve Bannon je člověk, který je, řekněme, takovou jednou z pravých rukou Donalda Trumpa. Vede mu ty předvolební kampaně a v podstatě stojí vedle něj. Tak teď ho zavřeli. Až někdy do června nebo dokdy. Jsem tu zprávu přelítl jen velice rychle. Jirko, co říkáš na to, že Ursula von der Leyenová měla odsunutý soud, respektive vyšetřování toho jejího podvodu s tím Fajcrem, respektive s Bourlou, ředitelem Fajcru, když přes ty SMSky tedy nakoupila pro celou Evropskou unii za 35 miliard euro ty naprosto zbytečné vakcíny, a na to, že na druhé straně vlastně opozice, protože tady jde o globální politiku, tak opozice je zavírána, je okamžitě odsuzována a její, řekněme, bráněno v pokračování těch předvolebních klání.
No tak je bráněno, že jo, jenom z toho důvodu, protože se neví, jak to bude. A když tam pak nebude paní, tak ji pak odstřelí a v podstatě se stáhne a všechno bude zapomenuto. Jo, ono samozřejmě jinak se pohlíží na někoho, kdo je ve vrcholné politice aktivní a na někoho, kdo z té politiky v podstatě vypadl. Jo? Tudíž jako odejde, zavře dveře, zhasne jako poslední a zapomene se na ní. Jo, takže to si myslím, že je jakoby důvod toho, že se to v podstatě jakoby ututlá, takzvaně jakoby pod koberec. Jo, samozřejmě nevím, co Evropská unie s těma vakcínama bude dělat. No, může třeba rozesílat do zemí třetího světa, takže těžko říct, co s tím bude. Dobře. Já jenom pro naše posluchače bych zde rád tedy trošičku uvedl tu situaci v USA a pak od USA půjdeme zpátky do Evropy. Právě týkající se toho zatčení Steva Bannona. Bannon si tedy, jak jsem říkal, musí odsedět vězení. Jeho politický odpor nyní znamená v uvozovkách pohrdání kongresem. O co šlo? Steve Bannon byl v roce 2022 odsouzen ke 4 měsícům vězení za pohrdání kongresem. Do funkce původně nenastoupil kvůli odvolacímu řízení. Ne do funkce, ale do toho vězení. Nyní bylo jeho odvolání krátce před americkými prezidentskými volbami zamítnuto. A jaký je tam pozadí? Bývalý Trumpův poradce Stephen K. Bannon, moderátor pořadu War Room, se musí do 1. července hlásit do vězení poté, co prohrál ve Washingtonu DC právě to odvolací řízení. V říjnu 2022 byl odsouzen ke 4 měsícům vězení za to, že se vzepřel před voláním výboru kontrolovaného demokraty ze 6. ledna. Verdikt byl ale odložen právě až do toho odvolání. No a tady je zajímavý, že americký okresní soud nebo soudce Carl Nichols zamítl právě tu Bannonovu žádost o přerušení trestu. Bannon se bude odvolávat dále k vyšším instancím, tedy k nejvyššímu soudu. No a ve svém rozhodnutí soudce uvedl, že neexistuje žádný právní základ pro další odkládání Bannonova rozsudku. Tohleto je samozřejmě už tak očividné, jak to být nemůže. Pojďme se teď podívat k včerejší superdebatě v České televizi. Já nevím, kdo z vás ji sledoval. Já jsem si ji nenechal tedy ujít, protože tam před tím pořadem bylo slibováno, že uvidíme něco, co jsme ještě neviděli. No a skutečně já jsem viděl něco, co jsem ještě neviděl. Česká televize použila umělé inteligence k vytvoření reklamních grafik předvolebních podle tedy těch různých kritérií těch politických stran. Mě tam hrozně překvapilo u Fialy, že tam byly takový na tom plakátě 3 červené hlavy na pravý straně, který tomu plakátu dominovali. A mně to připomnělo Marxe Engelse a Lenina. Já se omlouvám, že teď vtipkuju, ale to bylo opravdu první, co mě napadlo. Nicméně, ta předvolební debata pro mě tam byl jasným vítězem v té debatě Tomio Okamura. A já vám řeknu proč. Protože celá ta debata se
vlastně točila kolem útoků pětikoalice na ANO a opačně. Už jenom fakt, že pětikolka vstoupila do vlastně těch eurovoleb jako jeden subjekt a Česká televize si pozvala zástupců z každý té strany té pětikoalice oproti ANO, které do eurovoleb šlo samozřejmě samo. Takže tam byl Havlíček a za SPD tam byl jenom Tomio Okamura. Přitom ten jde do evropských voleb s Trikolorou, ale nevím, tam se asi domluvili, že to tam vezme Tomio Okamura za ně. Tak tento nepoměr vedl k tomu, a já vám doporučuji si to pustit ze záznamu, protože to bylo fakt něco, co jsem ještě nikdy neviděl. Tak to vedlo k tomu, že zástupce ANO a zástupci pětikoalice se mezi sebou hádali, ať už to bylo o migračním paktu, kdo co dřív schválil, kdo co neschválil, kdo co připravil, kdo co nepřipravil. Stejně tak tomu bylo i u tématu Green Dealu, co by bylo dobré na Green Dealu, co je špatné, co se musí měnit, co se nemá měnit a zase co kdo schválil, že pro Green Deal hlasovali už dřív ANO, teď, že proto hlasovala pětikoalice a podobně. No a potom došlo na Ukrajinu samozřejmě, kde se opět hádala pětikoalice se zástupcem ANO, tedy s Havlíčkem, o tom, jestli posílat zbraně, neposílat zbraně, jak dál pokračovat a tak dále. Tomio Okamura, prosím vás, je tam úplně rozdrtil a to stačilo, aby opravdu řekl jenom jednu větu, protože jak je známo, tak on moc toho prostoru nedostává, jakožto ta skutečná opozice. A když oni se tam tak krásně hádali, ti zástupci ANO s tou pětikoalicí například kvůli Green Dealu, tak Tomio Okamura zjednodušeně řečeno řekl, ale my nechceme žádný Green Deal, my budeme proti němu jako takovému. Tečka, tečka. Ty si tam mohli plíce vydejchat na tý ČT, a vymýšlet, co s Green Dealem, vymýšlet, co s migrací. A Tomio Okamura s naprostým přehledem hovořil o tom, co bude dělat ID frakce, že to jako druhá nejsilnější frakce bude blokovat a že toto nadále odmítají. To úplně stačilo. Úplně to stačilo. Takže jako emočně se to nedá takhle popsat do toho rádia, ale mě Tomio Okamura tentokrát velice tím vystoupením v té televizi překvapil. Je jasné, že se mu snažili, a to se teď dostávám k té Ukrajině, myslím Tomio Okamurovi, tak se z něho snažili udělat nacistu a fašistu a já nevím, co všechno, když mu předhazovali, že jeho jediný řešení je tedy dosažení míru na Ukrajině tím, že se postoupí ta území, která vlastně Rusové zabrali, takže se postoupí Rusům a válka se ukončí. A oni to tam srovnávali všichni s Mnichovem. Všichni. To bylo jak slepice v kurníku, všichni Mnichov, Mnichov, Mnichov. A mně se opravdu velice líbila ta argumentace Tomia Okamury na toto téma. Protože za prvé jim ukázal poslední průzkum STEM, agentury STEM, ze kterého jasně vyplývá, že 2/3 obyvatel nebo občanů České republiky
jsou za rychlé ukončení toho konfliktu i za cenu územní ztráty Ukrajiny. Což teda samozřejmě a řekl, že je tedy pro většinu českých občanů nebo občanů žijících v České republice, což bylo naprosto parádní. No a za druhé, když mu tam předhazovali ten Mnichov, tak připomněl takové KDU ČSL, ale nejen jí, že se velice ráda a pravidelně stýká se sudetoněmeckým Landsmannschaftem, kdy mimochodem Bernd Posselt má ještě, jak jsem tady říkal posledně, další iniciativu, takzvanou Pan Evropu, a to je právě to, to je právě z těch dob té Výmarské republiky, viz Heidelberský usnesení 25, kdy tedy sní o té jednotné Evropě. Jak známe Němce a jak vidíme Němce, protože Němci vládnou skrze Evropskou unii Evropě, tak samozřejmě pod vedením Němců. Což byl druhý takový, řekněme, silný argument. No ale nejsilnější argument, kdy už to paní moderátorka ČT nevydržela, protože věděla, kam bude mířit, tak pokud srovnávali všichni a štěbetali tam a oháněli se tedy tím, tou mnichovskou zradou, tak Tomio Okamura jim připomněl Kosovo. Ale to už tam zaznělo tak nějak trošku v pozadí, protože opravdu ta moderátorka mu to slovo nedala, on to tam musel, řekněme, křiče, ještě mu stáhli, ještě mu, nebo říct hlasitěji, ještě mu stáhli mikrofon a ještě do toho tam ta pětikoalice prostě halekala. Nicméně toto jsou naprosto pádné argumenty, který Tomio Okamura včera v té debatě měl. A já si myslím, nebo jsem přesvědčený o tom, že takto věcně má hovořit v médiích lídr politické strany. Mě tam překvapila, a to teďko, Jirko, bude otázka na tebe, mě tam překvapila a zarazila, ale jedna věc ve spojitosti s tou Ukrajinou. A teď dobře poslouchejte, prosím vás. Protože to je něco, v čem já cítím do budoucna obrovský malér. Pan Fiala se tam vychvaloval tou iniciativou České republiky, tedy jeho vlády, plus prezidenta Petra Pavla, kdy v rámci této iniciativy tedy vyjela tříčlenná delegace vládní po světě a našla těch 20 dodavatelů munice pro Ukrajinu. A co jsem nevěděl, a co tam včera několikrát padlo, tak, že tato munice, nebo tato iniciativa, je pouze dočasná a má vyplnit čas na to, až se rozeběhne naplno výroba munice u nás, a v dalších zemích Evropské unie, která by tu poptávku té Ukrajiny naplnila. Padla tam taky otázka toho, že na Ukrajině nedochází pouze munice a technika, ale že tam zejména dochází ty lidské zdroje, ti vojáci. Na to neodpověděl žádný z těch politiků, z těch, řekněme, té pěti koalice. Ani pan Havlíček na to vlastně neměl odpověď. I když já myslím, že zrovna to byl Havlíček, který zrovna tuto otázku tam položil. Takže
Zpátky k té munici. Jirko, já v tom nevidím nic jiného, než o jasný důkaz toho, že se tady má naplno přejít k válečné ekonomice. A já bych tě poprosil za prvý o tvůj názor a za druhý o to vysvětlit, jak taková válečná ekonomika funguje a jaký hlavně má dopady. Protože, a tím skončím, není to tak dlouho, kdy nějaký ministr teďkon z té pětikoalice na české televizi strašně křičel, že ten, kdo tvrdí, že jsme ve válečné ekonomice, tak leže, že toto Fialova vláda vůbec nedělá. Tak jenom, Jirko, jestli bys tohleto téma mohl trošičku víc otevřít. No, se stal na můj názor. No, tak můj názor je naprosto jasný, že jo? Po druhé světové válce tak v podstatě Evropa prošla takovou jakousi demilitarizací. Jo? V podstatě jakoby ten válečný průmysl se tak nějak zastavil, protože nebylo úplně v zájmu toho, aby se opakoval další válečný konflikt v Evropě. Že jo? Jo? Což jako bylo poměrně dost logický, řekl bych, že i fajn, jo, na tu dobu. Pak samozřejmě během té studené války tak se částečně jakoby zbrojilo, ale jenom v rámci nějakých hrozeb. Jo, nic extra jakoby to nebylo, jo, a v podstatě jakoby po pádu Sovětského svazu, tak vlastně s tím se to zase tak nějak pozastavilo a ta stará technika prostě zůstala. Jo, dneska vidíme, že Evropa znovu se připravuje v podstatě na konflikt. Já si netroufám říct, jestli je to dobře nebo špatně. Jo? Každopádně jímá mě trošku jakoby z toho hrůza. Jo? Protože v podstatě pokud celá Evropa, jo, zdárně začne zbrojit, tak bude chtít tu munici taky použít. Jo? A nejsem si úplně jistý, jestli Ukrajina je dost velký pole na další v podstatě jakoby vozovkách světovou válku, která by mohla nastat. Takže s tím mám v zásadě dost velký problém, že takhle vidí jakoby řešení toho sporu tím, že se bude zbrojit, a na druhou stranu mi přijde docela jakoby směšný to, že někteří politici si představují, že tím, že budou dodávat tu munici na Ukrajinu, tak nějakou válku nebo bitvu vyhrát můžou. Samozřejmě, že ne, protože bez lidí, kteří teda umírají tam po tisících, tak tu válku prostě nelze, jo, ukončit. Takže ani vybojovat. Takže to mi přijde taky trošku jako hrůzný. A co se týká toho nastavení jako válečního průmyslu, tak standardně to funguje tak, že většina méně důležitých věcí v rámci teda fungování státu, tak se seškrtá a přizpůsobí se armádnímu průmyslu. Jo, to znamená, že se naplno zbrojí, přestávají se vyrábět třeba auta, místo toho se začne vyrábět vojenská technika, jo, místo nějakého dodávání některého zboží, tak ten podnik vlastně se přeorientuje ve výrobě právě pro potřebu armády, stejně tak obyvatelstvo bude nějakým způsobem omezovaný, nelze dělat nějaký demonstrace, manifestace, cokoliv, co by mohlo v podstatě to válečné úsilí tak nějak omezit. Jo, to jsou všechno jakoby takový standardní postupy, které ve válečném stavu vznikají. Jo, nesmí se cestovat, víc se pohybuje armáda v ulicích, policie. Dějou se prostě strašné věci, tak jako známe v podstatě i ze všech těch válečných filmů. Jo, to prostě k tomu to tak patří, protože ten stát je teda v nějakém jakýmsi ohrožení a stále bojuje. Jo, takže lidi odjíždějí a do země se vrací většinou rakve. Jo, takhle to bohužel jakoby ve válce je.
A myslím si, že oni, pokud o tom mluví, tak absolutně si nedokážou představit ani tu hru z války. Já si myslím, že nějakých pár dní na bojiště by je možná vyvedlo z omylu, ale to záleží na svědomí těch zúčastněných, kteří o tom takhle hovoří, jako kdyby se jednalo o nějakou imaginární bitvu ve videohře anebo nějaký šachový turnaj. Takhle to prostě samozřejmě nefunguje. Takhle válka jako nevypadá a myslím si, že by opravdu změnil ten úhel pohledu. A co jsi říkal ohledně té diskuze, tak mě teda vyvstal jako jeden strašně jako důležitý moment. Je potřeba si říct, že právě za tu jednotnou kandidátku v podstatě, tak tam byly zastoupeni ve třech. Jo? To znamená tři osoby, které jsou jednou kandidátkou. A to je jako velice špatně, protože když jsi teda hovořil o Tomio Okamurovi, tak je potřeba říct, že taky kandidují teda třeba s Trikolorou. To znamená, proč teda tam byl pouze Tomio Okamura, proč tam nebyl ještě další teda z kandidátů, pokud se tím Eurohujerům v podstatě umožní to tam mít tři kandidáty z jedné kandidátky, kteří si samozřejmě odporovat nebudou. Jo. To je jako skandální krok v podstatě jo, České televize nebo toho, kdo to v podstatě vedl, tak to mi přijde jako dost zvrácený, protože je spousta stran, kteří jsou složeni z různých politických subjektů a podle této logiky tak v podstatě každý z těch subjektů v rámci té jedné koalice tak by měl mít jednu pozici a hovořit tam. Takže tady vidíme, že prostě je to absolutně nevyvážený. Stejně tak, jako když pozoruju tu obrovskou propagaci eurovoleb. No samozřejmě, že jo. Protože o eurovolby v zásadě není až takový zájem, jak by se na první pohled zdálo. Jo? Ty výsledky, volební účast je v podstatě tristní. Vždycky byla. Jo? Na to, jakým způsobem pro nás je směřování Evropské unie důležité, tak já byl vždycky v šoku z té volební účasti. Na druhou stranu jsem si říkal, dobře, tak lidi to očividně nezajímá, ale já si myslím, že nastal čas, kdyby to lidi mělo opravdu zajímat. A ti, kteří jsou proti směřování Evropské unie, tak by k tím volbám měli jít taky. A ne říct, o, to je Evropská unie, ta mě nezajímá, já jsem hlasoval proti vstupu, bla, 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 jo, tak nebudu hlasovat. To prostě je špatná logika, absolutně, absolutně obrácená, protože pokud někdo je euroskeptik a neúčastní se evropských voleb, no tak v tom případě jakoby předává svůj hlas takzvaným těm eurohujerům, těm, kteří jakoby progresivně tu Evropskou unii v podstatě vyvíjejí na to, o čem jsme se bavili, teda na ten supranacionální stát, kde ty státy přenesou veškerou svoji svrchovanost na centrální úroveň někam do Bruselu. No, to prostě je naprosto špatně. Jo? Pokud někdo má takovýhle scénář v hlavě, tak potom ať se ale nediví, protože ty výsledky voleb si myslím, že budou poměrně dost složitý. Jo? Budou složitý jak pro naší opozici, tak pro ten pro eurounijní subjekt, který tam je. Jo? Jakože těch je tam samozřejmě víc, ale určitě k volbám je důležitý. Ať si volí každý, koho chce, jak chce, kdy chce, ale prostě ať k těm volbám jde, protože je to strašně, strašně důležitý. A koukal jsem, že existují grafity, jsou různě snad po celé České republice, jo, že lidé mají volit, jo, aby tam jakoby tu nějakou hvězdičku v uvozovkách udrželi. Takovýhle poselství vlastně bylo někde nastříkaný. Jo. Pak jsem byl v šoku, když jsem viděl banér Hnutí ANO, jo, kde tam jsou nějaký v uvozovkách demonstrativní tabulky, jo, a je tam napsáno třeba, já nevím, povinné zateplení budov, zákaz plynových kotlů,
drahá elektřina a plyn, drahé potraviny, omezení svobody slova, brouci místo masa, zákaz spalovacích motorů. No, já když jsem tenhle banner viděl, tak v podstatě jsem přemýšlel, a co to ANO tam teda jako dělalo? Vždyť právě za dohledu všech těch mainstreamových, v uvozovkách mainstreamových hlavních stran, mezi kterými je právě i ANO, tak všechny tyhle ty problémy, o kterých dneska hovoří, že jsou velký problém a je potřeba to zastavit, tak oni byli u toho zdroje toho. Oni všechno v podstatě nebo většinou odmávali a dneska jako si říkají, no tak budeme proti tomu bojovat, hlavně volte nás. Teď je to prostě strašný nesmysl. Jo. A myslím si, že většina lidí, kteří jako tak nějak politice hoví nebo jí aspoň minimálně rozumí, tak rozhodně nebudou volit ANO a nebudou volit ty hlavní subjekty, který my máme zrovna dnes v parlamentu, protože to, co se přenese z našeho parlamentu do Evropského parlamentu, no tak bude to fungování. Tudíž tak, jak funguje náš parlament dnes, tak může fungovat i parlament v Evropské unii. Nebo respektive může. On tak asi i pravděpodobně bude fungovat dál. Takže je to z mýho úhlu pohledu velký nebezpečí, nejenom pro suverenitu a svrchovanost České republiky, ale samozřejmě i pro její občany, což je ta priorita, o který oni by se v té super debatě měli bavit. Oni se mají bavit o zájmech České republiky a jejich občanů, ne o zájmech Bruselu a nějaký centralizovaný vládě, moci a všech těch řekněme elementů, který tam vyplodili, jo, soudruzi v Bruselu. Takže z toho já mám poměrně taky takový strach, aby lidé nepodlehli všem těm jednoduchým heslům, všem těm jednoduchým filozofkách argumentů. Jo, my víme, že nechcete brouky místo masa, no tak volte nás, my to určitě zastavíme. Ale to, že to navrhujeme, to, že v podstatě do nařízení povolujeme produkci takových produktů, tak to už vám neřeknu. Přitom to tak je. Nedávno jsme se o tom bavili, je to možná půl rok, možná nějaká takováhle časová etapa, tak vznikaly směrnice na tohleto. A to tam všichni ale jsou v tom Europarlamentu. Tak minimálně dobře, když hlasovali pro to, tak by aspoň měli občanům České republiky říct, ale my jsme pro to hlasovali. Jo? My jsme si to teď teda před volbama rozmysleli, protože potřebujeme vaše hlasy, ale my jsme pro to hlasovali. Jo? Oni dneska hovoří o tom, že je drahá elektřina a plyn, ale kdo teda tam byl celý ty roky v té Evropské unii, kdo všechno tohleto umožňoval a kdo v rámci českého parlamentu v podstatě tu půdu pro tohle připravil. No samozřejmě ti stejní lidé, kteří dneska volají po tom, že by se tohleto mělo zastavit. Jo, a mně to přijde opravdu, dovolím si říct, jako schizofrení. Jo, opravdu. Protože oni udělají jednu věc, pak řeknou druhou věc, pak se zase vrátí a udělají tu první věc znovu a pak zase si to rozmyslí a řeknou, no a ono to asi jako úplně takhle není, protože takhle nám utíkají voliči, ale nevadí, my jim to naslibujeme a po volbách to stejně zase uděláme, zase se vrátíme do toho původního stavu, kde jsme byli. A to si myslím, že je velice nekorektní. A věřím tomu, že politika by se takhle rozhodně dělat neměla. Jo, aspoň z mýho úhlu pohledu. Mm-hmm. Já jsem... Díky, Jirko. Já jsem spíš chtěl tu ekonomickou část, ale díky, že jsi to takhle rozvinul. Já jen připomenu, že ta, řekněme, válečná ekonomika je v podstatě plánovaná ekonomika a my ji tady máme. My ji tady máme kvůli Bruselu, my tady máme pětiletky, my tady máme spoustu těch, řekněme, pravidel, které byly prováděny
v plánované ekonomice v SSSR. A pokud někdo tvrdí opak, tak ať si to srovná. Nebudeme tady teď dělat analýzu, ale já chci upozornit na jednu věc. My tady dnes nevolíme jenom mezi politickými stranami, prosím vás. My nevolíme, jestli bude pravice nebo levice. My nevolíme, jestli tam budou víc zástupců ANO, ODS nebo SPD. My nevolíme tentokrát, jestli tam bude víc liberálních poslanců, anebo jestli tam bude víc těch poslanců konzervativních. V těchto volbách do Evropského parlamentu se volí politický systém a politický režim. V těchto volbách, nebo respektive tyto volby, rozhodnou o tom, jestli se bude prohlubovat stávající politický systém, politický režim, anebo jestli se otočí. A ten, kdo chce, aby se dál pokračovalo v čím dál tím větší cenzuře, o kterou se postarala Věra Jourová, zejména eurokomisařka, Ursulu von der Leyen nebudu zmiňovat, protože ta je úplně jasná, ta tomu všemu velí. Kdo tady chce ten podvod zvaný emisní povolenky a jejich obchodování, kdo tady chce mít od roku 2027 o 10 až 13 korun na litr dražší pohonné hmoty a tím pádem dražší úplně všechno? Kdo tady chce zvedání daní jen v zájmu záchrany takzvaného klimatu, ale ve skutečnosti k posílení těch velkých globálních finančních struktur, kam ty peníze plynou? A kdo tady chce nesvobodu, tak ten ať volí tyhle lidi, kteří tam sedí už desítky let. Ten, kdo chce změnu, ten, kdo chce návrat k demokracii bez přívlastků, žádná liberální demokracie, naše demokracie a podobný nesmysly, tak volí protisystémové strany. Prosím vás, to je velice důležité. Protože tyto volby jsou o změně a nebo o setrvání toho systému. A jak jsem říkal, tyto volby mohou být posledními relevantními volbami do Evropského parlamentu, protože ty další už nemusí mít žádnou cenu. Prosím vás, jedna taková osobní věc, která je ale důležitá úplně, nebo má, řekněme, dosah vlastně v celé Evropské unii. Včera Česká televize oznámila ty pravidla pro tedy volby do Evropského parlamentu a mě tam udivilo, že do Evropského parlamentu v České republice mohou volit lidé, kteří mají ne státní občanství, ale kteří jsou zde trvale hlášeni. A já mohu volit, prosím vás, do Evropského parlamentu, jak v Německu, tak v České republice. Skutečně já mohu dnes, jsem mohl jít k volbám v Berlíně a zítra můžu jít volit klidně do České republiky. Víte, toto pravidlo je strašně podvodný, protože toho využívají samozřejmě ty
radikálně levicové neziskové organizace, které platí za prvé pro režijní vlády a za druhé takové struktury, jako je americká ambasáda, jako je George Soros a podobně, norský fondy. A já si dokážu živě představit, jak ty vlaky těch mladých voličů jezdí po té Evropě a hážou ty lístky do těch uren v různých státech těm progresivním stranám. Protože pro neziskovku není problém někoho trvale přihlásit, nebo v Německu se to říká policejně přihlásit. Já bych byl velice rád, kdyby na toto téma někdo otevřel diskuzi na politický úrovni a toto zarazil. Protože je to opravdu skutečně možné. Já se omlouvám posluchačům, vy jste volali už, ale já jsem měl vypnuté zvonění a jak jsem mluvil, tak jsem si nevšiml, že jste volali. Samozřejmě volejte, volejte, úplně v pohodě. Já se teď jenom dostanu, odbočím trošku, já se teď jenom dostanu k tomu, k té besedě, tomu semináři v Olomouci, kam tedy přišli i ti mladí lidé, studenti z filozofické fakulty. To bylo něco příšerného. To bylo něco strašného. Já jsem netušil, jak indoktrinovaní ti mladí lidé jsou. A já jsem netušil, že jsou tak indoktrinovaní, že když je jim předložen důkaz, reálný důkaz, tak oni místo toho, aby o něm začali diskutovat, tak začnou útočit. Pokud v takovém stavu odcházejí studenti z univerzit a pokud se tato indoktrinace praktikuje v umělecké sféře, v mediální sféře a v dalších, tak já se potom vůbec nedivím, já se opravdu vůbec nedivím, že dochází k útokům na politickou opozici, protože ti lidé, oni nejsou jenom indoktrinovaní, oni jsou vysloveně sfanatizovaní. Sfanatizovaní. Já dnes rozumím tomu, po tomhle tom, co jsem tam zažil v Olomouci. Já dnes rozumím tomu, jak byli sfanatizovaní Hitlerjugend a proč byli tak agresivní. Ta doba je dneska úplně stejná. Úplně stejná. Akorát to není, řekněme, v takovém rozsahu u nás tady v České republice vidět. Ale nedivím se tomu, že takto zmanipulovaný, takto sfanatizovaný člověk postřelil Roberta Fica. Nedivím se tomu, že další fanatik v Německu pobodal kandidáta do Evropského parlamentu za AfD, kdy při tomto útoku zemřel policista. Všichni jste o tom slyšeli. Těch útoků je strašně moc. Já vám teď můžu říct další případ z Německa, který se stal zrovna včera. Tam opět na opozici. Jo, a teď prosím vás je jedno, co se děje na té politické úrovni ve frakci ID, o to nejde. Jde o ty útoky vůbec jako tak. Včera v noci proběhl zbabělý žhářský útok opět na AfD,
kdy byla zapálena dodávka přímo před kanceláří, jednou z kanceláří AFD. A toto není poprvé. Víte, my jsme v době, kdy už se řeší politické nálady a názory na ulici, a to se zbraní v ruce. A proto je ta doba velice, řekněme, nebezpečná. A proto je potřeba obrat, ten systémový obrat. Tak, máme tady SMSku. Dobrý večer vám i posluchačům, už to mám za sebou. Vhodil jsem obálku do bedny a mám právo remcat. Myslím si, že Spojené státy evropské je reálný projekt, ale zvrhne se to do chalifátu. Ten, kdo nebude chtít konvertovat, tak půjde do volného území na Ukrajině, protože původní obyvatele buď zdrhli, nebo budou vybiti na frontě a ten zbytek se nechá vymřít, aby bylo místo. Z České republiky bude opět protektorát a Češi budou německými sluhy. Píšu to velmi zkráceně. Pěkný večer, R. Moták z Hradce Králové. Ano, já děkuji za tuto SMS-ku. Jirko, jestli na ní chceš reagovat, tak určitě. Já taky děkuju. No samozřejmě ta výměna obyvatelstva. Je to samozřejmě velký téma. Jo? Myslím si, že dá se z toho takhle vycházet. Ano. Já si myslím, že to je jenom jeden takovej možný scénář. Já hlavně, čeho se obávám já, tak, že ten progresivistický proud, který té Evropské unii vládne v podstatě už mnoho desítek let, tak, že si tu moc upevní za prvé už na pořád, protože na to bude mít dalších 5 let. A za druhé stihne a zvládne úplně zlikvidovat opozici politickou. To je jako, to je bez pardonu. Ale bojím se toho, že ty Spojené státy evropský nám seberou ty poslední zbytky těch rozhodovací pravomocí, kterými máme. Daňová politika, samozřejmě ta bezpečnostní politika, zdravotnictví, školství a tak dále. A všechno přejde tak, jak si to v Bruselu přejí, tak všechno přejde na bedra Bruselu. My přijdeme o naší vládu, my nebudeme mít vládu, my budeme mít, jak jsem zmiňoval, Verwaltung, tedy pouze správce, někdo říká správce regionů, a ti budou jen poslouchat to, co přijde ze zhora, tedy právě z toho Bruselu. Je to hrozná představa, protože Sovětský svaz samozřejmě na nás měl velký politický vliv, ale přesto ty rozhodovací pravomoci jsme jako Československo měli mnohem volnější, si troufám říci, než s Bruselem, který tedy plánuje právě, a já varuju před tím, příští rok, jestli oni tam budou mít většinu a jestli oni nebudou, nevznikne ta blokační menšina v Evropském parlamentu. Oni to udělají. Oni to udělají. Všichni budeme koukat. Takže budeme, to už nebude diktát, to už prostě, to už bude direktiva. Tak. Můžete samozřejmě posílat dál SMSky, můžete dál telefonovat. Jirko, chceš přestávku nebo pojedeme dál? Pojedeme dál. Dobře. No. Mm-hmm. Tak já tady přejdu k další významné události. A tou je Robert Fico.
protože Robert Fico se vrátil zpět, díky bohu, a udělal první veřejné video, kde tedy vystoupil velice tvrdě proti politickým nevládním organizacím a proti pokračování právě té války na Ukrajině. Robert Fico se stal terčem i odporný politický agitky Roberta Habecka ze strany Zelených v Německu, který se v Bundestagu pokusil spojit AfD s útokem na konzervativního právě slovenského politika a šéfa vlády Roberta Fica. To ovšem bylo samozřejmě okamžitě vyvráceno a teď se to obrátilo, protože Robert Fico zastává velmi podobné názory, jako například jeho kolega Viktor Orbán v Maďarsku. V Maďarsku proběhla teď půlmilionová demonstrace. Za mír, prosím vás, za mír. Tak, máme tady telefon. Doufám, že se uslyšíme. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Tomáši, dobrý večer. Já zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a chci jenom trošičku reagovat, jak jste tam mluvili o té váleční ekonomice. Povídejte. No já si osobně myslím, že nevím teda, jestli je válečná ekonomika rozjetá v Evropské unii nebo ne, to nemám taky znalosti nebo nemám tolik informací o tom dění. Každopádně podle toho, jak tady prezentoval premiér, že vlastně ten windfall tax, a nejenom premiér to říkal, že se nevztahuje na zbrojní firmy, zbrojařské firmy, tak ve své podstatě asi tady něco na tom pravdy bude, že nějaká nebo ta válečná ekonomika rozjetá. Ale co je na tom pravdy, když tady vlastně se před obyčejnýma lidma všechno tají, tohleto tak, jo, že se vlastně tají, kolik vlastně bude stát ta munice na Ukrajinu, ale že se to všechno dovíme, že je to všechno v tajném režimu, ale až bude čas, tak se to všechno dozvíme. Neřek teda sice kdy, ale dozvíme se to. Možná, že se dozvíme, až to napařejí nám další daně, že se to bude muset z toho zaplatit. Já jenom Tomáši doplním, že o zavedení válečné ekonomiky v Evropské unii tak se zasazuje například i sám velký Jens Stoltenberg. Ale to, co včera mi vyplynulo právě z toho vyjádření Fialovo v té české televizi, tak, že na tu válečnou ekonomiku, alespoň podle mýho mínění, opravdu už mají naplánováno najet, protože on tam řekl, že ta iniciativa, právě kdy tu munici budou pro tu Ukrajinu, ty dodávky munic, takže to zajistí těch 20 států mimo Evropskou unii, tak je pouze na přechodnou dobu, než bude Evropská unie sama schopná ty dodávky nebo tu munici vyrábět a dodávat. A proto já jsem přesvědčený o tom, že oni tu válečnou ekonomiku chtějí co nejrychleji zavést. Já si osobně zprávě, já jsem na to reagoval, že vůbec nevím, jestli už náhodou ta válečná ekonomika není už rozjetá. Jo, oni možná, že říkají, že to plánují, ale je to, aby to nebylo takhle, že plánujou, ale možná, že potají už je dávno spuštěná, jak byly spuštěny dodávky, nebo nebyly z toho byly dodávky, ale každopádně smlouvy už byly uzavírány před s Ukrajinou, před útokem Rusů na Ukrajinu. Už se s tím sám pan premiér chlubil. Takže jestli se s tím chlubil premiér, že už uzavírali, že uzavírali smluvní nějaký dokumenty společně s Ukrajinou Česká republika před vstupem ruských vojsk na Ukrajinu před válkou, jak oni tomu říkají, někdo tomu říká válka, někdo říká speciální operace. Jo. Takže pokud se něco už dělo předtím, takže otázka času, jestli už dávno tady něco na ten způsob válečné ekonomiky už dávno rozjetý není. Každopádně ještě jsem chtěl,
Halo? Jo, povídejte, povídejte tomu. A pak ještě jsem chtěl o to ozbrojení. Jde o to, že my jsme se teď vlastně celá Evropa kompletně odzbrojili. Jsme všechno, co jsme měli, tak jsme poslali na Ukrajinu. Ať se jedná o Slovensko, Polsko možná, ale každopádně Česká republika, Německo, nevím, jak to přesně všechno v Německu poslalo Německo, ale tenhle ten východní blok se hodně odzbrojil, protože měl zbraně, kterým Ukrajinci rozuměli. Takže a měli jsme na to tady infrastrukturu postavenou. Jo? To znamená mosty, znamená silnice, letiště, na tu techniku jsme to měli postavené. Teďkom semka budeme dodávat zbraně, které, nebo budeme si kupovat, nebo budeme teprve o nich možná psát kontrakty, vyhlašovat řízení, které budou tajná, protože bude válečný stav, takže nebude se o nich hlasovat ve sněmovně, bude to Černochová přijímat i jak na běžící pásy, že to je potřeba. A tím pádem vlastně my potom budeme muset budovat sekundárně vedle toho zesilovat mosty, což už se teda děje. Protože některé mosty, až jsem se divil, ale to už bylo za Babiše, že se dělali mosty, opravovali a těm mostům, dá se říct, moc toho nebylo, ale podle mě se zvyšovala akorát tonáž a šířka těch mostů, ale ostatek těch silnic, ty zůstaly stejný, jo? Takže otázka podle mě bylo jenom to, aby tam ten Abrahams mohl vůbec přejet, aby prostě tam nepřejel jeden a pak tam nemuseli dělat něco jiného, jo, místo toho mostu. Jo, protože ty ruský tanky neměly tuto náš, jo. Je to vidět na Ukrajině, jo. Protože když začne jaro, začne trošičku to tát, tak i ty ruský tanky tam mají problém, ale ne takový, jak ty Abrahams a západní. To je velice zajímavá myšlenka, nebo velice zajímavý argument. Mimochodem, já jsem včera jel z Moravy na Otočku do Prahy a zase pak zpátky, já jsem včera celý den procestoval. Si nedokážete představit, kolik vojenských Tatrovek a několik návěsů z tanky jsem na dálnicích potkal. A ty tanky, já teda se té vojenské technice nerozumím, ale ty tanky měly takovou pískovou barvu. Tak nevím, co to bylo za tanky, ale byly obrovský teda, jo. Takže to mě docela udivilo a říkám těm lidem, co jeli se mnou, říkám, ty brďo, co se děje? Tady to je jedna kolona vojenská za druhou, samej tank naložený. Jo, tak mě to docela udivilo, to jenom teda tak jako pro zajímavost. Dobře, Tomáši. Ještě jsem chtěl, jak jste říkali, do tohohle, do toho 89. a zlom toho 89., tak vlastně do 89. jsme byli velice dobře vyzbrojeni. Měli jsme tady vlastně záložní vojsko, nebo záložáky, jo, takže my jsme měli několik, možná, že 200 tisíc, myslím, že obrovské množství bojeschopných vojáků. Dneska nemáme nikoho, dneska máme ty padesátníky, protože ty, co byli naposledy, tak to jsou 50-letý lidi, 48, že 50 let, to, co byli naposledy na 2 roky na vojně. A vojsko naše je profesionální, takže se to tady zprofesionalizovalo a tím pádem se snížil rapidně počet vojáků nebo vůbec lidí bojeschopných, kdy měli nějakou průpravu k té zbrani a vůbec se nějakým způsobem uspořádat, jo? Protože tam musí mít nějakou disciplínu, aby prostě ten voják, jo, ten člověk, který je tam na vojsku, tak koho má poslouchat, protože tam ten rozum jde trošičku stranou, co velitel řekne, nebo ten nadřízený musí ten pod ním tohle vykonat a pak si může jít stěžovat. Ale jinak tam prostě nemůže ani fungovat v té armádě, protože to by byl bordel v tom, když to řeknu prostě. No a takže my jsme měli celkem dost dobrý vojsko, ale potom 89. jsme to tady všechno kompletně rozbíjelo, jak zbrojní výroba, tak i ta armádní. Jo. Všechno se rozprodávalo, teď nemáme kasárna, nemáme nic.
co bychom mohli použít, aby jsme mobilizovali, si nedokážu představit, kam by ty lidi, kdyby se ty mladí boje chtiví lidi chtěli, jo, že teda půjdou, tak aby šli na nějaký ten základní třeba dvouměsíční nebo 14 dní. I na 14 dnů, kam by lidi ty šli? Teď tady není nic, žádnej buzer placek se říká, nic pořádně. Nic. Je to tak? Je to tak, jak říkáte? Jo, tak, jo, tak. Naschle. Díky, Tomáši, mějte se hezky a naslyšenou. Tak, Jirko, válečná ekonomika, Tomáš, Tomáš říkal, že už tady částečně je. Válečná ekonomika znamená, že stát zadává zakázky, zadává množství, zadává i pro koho mají být vyráběny a kam mají být dodávány. Samozřejmě, že stát to platí, ale to je jenom takový obezlátko, platí to samozřejmě daňoví poplatníci. A to je to nejdůležitější, proto jsem říkal, že válečná ekonomika obyvatele vychuzuje. Proto já jsem zásadně a striktně proti ní. Jirko, poprosím tě o reakci na Tomáše. Pan Tomáš má samozřejmě dobrý postřeh, my už jsme se o tom několikrát dokonce bavili. Jo. Já jsem začal tím, když v podstatě tu válečnou taxu nebo válečnou daň v podstatě zavedli na určitý v uvozovkách úspěšný průmyslový odvětví v České republice, tak aby jako pořádně to podojili. Dneska už víme, že v podstatě velitelství třeba u společnosti, já nevím, ČES, tak v podstatě je absolutně oddáno vládě, nehledě na fungování toho podniku jako takovýho, protože za mě by v podstatě každá dozorčí rada nebo valná hromada nebo generální ředitel nebo kdokoliv jiný, tak by svůj podnik v podstatě bránil. A před vládou ho neubránili, protože vláda v podstatě funguje jako klíště. Jo? Ona se prostě přisála na ty úspěšné podniky, bez kterých se obyvatelstvo a Česká republika jako celek vůbec neobejde. A jedním z nich byl ČES, kde stát vlastně přišel, nejenom, že pumpnul ČES o zisk, jo? Ale nechal si vyplatit samozřejmě astronomické dividendy a v podstatě, když se podíváme na nějaký výroční zprávy o fungování ČEZu, tak zjistíme, že za minulý rok díky klíšťátku tak v podstatě jakoby spadl do mínusu. A co to znamená? No tak znamená to to, že se nebudou modernizovat sítě. Bude to znamenat to, že ta energetická infrastruktura prostě nebude dál rozšiřovaná, nebude modernizovaná, nebude prostě fungovat. Takže tady na jednu stranu máme vládu, která prostě likviduje fungující úspěšné společnosti tím, že je v podstatě tuneluje. A to jako si dovolím říct jako normálně otevřeně a natvrdo, protože to tak je. A pak ještě zavolá třeba někdo z vlády do ČEZu a řekne, hele, ty uhelné elektrárny jsou blbý, jo, v Evropské unii si je nepřejou. No tak co udělá ČES? ČES slíbí, že před termínem, tedy 2035, ty uhelné elektrárny už budou uzavřeny. No jo, oni chtějí uzavřít uhelné elektrárny, jo, což je třeba jakoby pro někoho hezká představa. Ale na druhou stranu tady máme něco jako dostavbu jaderné elektrárny v Dukovanech, jo, nebo kdekoliv jinde, třeba v Temelínu, že jo. A oni na to nemají prachy. Kdo to teda postaví? Jo, tady se vypisují tendry, tady se vypisují nějaký ty výběrový řízení na dodavatele technologií, ale oni na to nemají prachy, protože ČES vytunelovali a ty prachy jednoduše rozházeli. Celá naše slavná vláda. Takže vidíme tady, jak vláda v podstatě dokáže likvidovat jinak úspěšný podniky, na kterých jakoby těží. A ve finále ano, pak se vracím k tobě, máš absolutní pravdu v tom, že to zaplatíš vždycky.
ti daňoví poplatníci. Protože jo, zaplatí to prostě široký obyvatelstvo. No, protože potřebuje ty služby, potřebuje dodávat elektřinu. Já bych řekl, že v 21. století je v celku jako běžný a normální mít elektřinu. Takže je to prostě nějaká nezbytná nutnost. Jo, je to něco, bez čeho se lidé neobejdou. Neobejdou se bez elektřiny podniky. Nefunguje v podstatě bez elektřiny dneska nefunguje vůbec nic. A vláda úspěšně tyhle ty podniky strategický pro Českou republiku tak likviduje. Jo, naprosto zcela jasně a otevřeně, jo, je to tak. Každý, ať se podívá do výročních zpráv ČEZu jako takovýho, jak se teda finančně, ekonomicky vede a zjistí, že vlastně po tom, co ho stát jako poměrně dost vychudil, tak nemá peníze na to, aby vůbec mohl se bavit o nějaký dostavbě jaderných elektráren. Jo? Ale na druhou stranu řeknou, ano, ty uhelky se uzavřou a nebudeme chtít. Tak já už pak nevím teda, jestli se stane zázrak, nebo jestli existuje nějaká loterie, něco jako Sazka pro státy, jakože pokud někdo natypuje z vlády dobře čísla, že se zaplatí prostě dostavba jaderný elektrárny. Ale to si myslím, že nic takového neexistuje a přijde mi to směšný, že tahle vláda takovýmhle způsobem prostě likviduje podniky a takhle hospodaří a ještě se tím v podstatě chlubí. Jo, oni tady okradou důchodce, okradou strategické podniky, okrádají obyvatelstvo, v podstatě nesnižují nějakou inflaci. Všichni víme, že reální mzdy oproti inflaci tak rapidně klesly, tudíž lidé, byť jim bylo přidáno, já nevím, 500 korun, 1000 korun, tak klasický nějaký základní výdaje se jim zvedly o 2, o 3 tisíce, to znamená, že vydělávají míň. Oni vydělávají sice víc, ale tu inflaci to prostě nepokryje. A ne každý má štěstí na zaměstnavatele, který mu řekne, jasně, já ti přidám 20%. Komu se to asi tady tak stalo? V České republice. Já bych řekl, že vůbec nikomu. A pak tahle ta vláda nás chce srovnávat s nějakým Německem nebo s nějakou, řekněme, vyspělejší zemí, kde ty mzdy jsou třikrát vyšší a náklady téměř stejný nebo poloviční. Jo? A tuhle tu úspěšnou vládu, která likviduje celou Českou republiku jako globál, jo? Tak potom by lidé měli jít, jako normální myslící lidé jít a volit. To je normálně pro mě neuvěřitelná představa, jo? Že něco takového vůbec se tady odehrává. Jo? A jsem z toho jako velice jako zklamaný, protože já samozřejmě budu volit euroskeptiky, protože vidím to fungování Evropské unie, vidím, jak tady opravdu se ženeme někam, kam opravdu nechceme. Vidím to válečný úsilí, kdy vláda, jak říkám, vycucává si strategické podniky jenom kvůli tomu, aby z nich vytahla prachy a mohla ty peníze třeba poslat na Ukrajinu. Jo? I kdybych tisíckrát jim věřil, tak stejnak vidím to, že opravdu prioritou pro tuhletu vládu, stejně tak pro jejich kandidáty do evropských voleb, tak rozhodně není a nebude zájem České republiky a jejich občanů. To je naprosto jasný a můžu to tady zopakovat tisíckrát, ale prostě je to tak. Jinak to není. Protože tady opravdu ten žebříček nějakých priorit je úplně nikde jinde. Jo? A pak se můžeme bavit o tom, jestli máme nějakou armádu, měli jsme armádu, budeme mít armádu. To si myslím, že z pohledu České republiky jako takový, tak není zrovna věc, která by se měla akutně řešit. Máme tady spoustu jiných problémů. Jo? Ať je to ten pokles reálných mest, ať je to nedostatečná infrastruktura, nejenom energetická, jo, ať je to cokoliv jinýho, prostě cokoliv, co tato vláda dělá, tak upřímně si musíme říct, že dělá špatně. Pakliže někdo mě přesvědčí o opaku, já budu jedině rád,
ale z toho fungování a z toho, jak všechny tyhle puclíky tak nějak zapadají do sebe, tak prostě já nemůžu říct jeden jediný kladný argument, proč jít volit kandidáty právě třeba z vlády. Jo, opravdu, opravdu nemám jediný. No, já to řeknu úplně na ostro. Jít volit kandidáty z vlády, anebo vůbec ty prosystémový kandidáty, tak je za mě poslední hřebík do rakve vůbec téhleté republice. Máme tady další SMSku. Dobrý páteční večer. Zdravím vás a pana Froňka. Jen jsem chtěla říci, že máte pravdu. Chtějí zmanipulovat volby. V jednom pražském obvodu bylo nahlášeno 106 cizinců, kteří přijdou volit. To je jen jeden obvod v Praze. Soroš nespí. Díky za pořad, vaše posluchačka. PS. Proto se celá vláda chová k lidem už od samého začátku tak sprostě bez zbytečného zastírání. Jsou přesvědčeni, že tam budou nastálo. Asi tak, jako Zelenský. Tak Jirko, zkus na tohle, nebo poprosím tě o reakci na tuhletu SMS-ku. Samozřejmě, že jo, takhle v rámci teda fungování Evropské unie, tak se bavilo teoreticky o tom, že v první řadě by měl být každý občanem Evropské unie a pak teprve národním občanem. Jo, to znamená všichni podle směřování a fungování Evropské unie jsme v první řadě občané Evropské unie, tudíž k tomu přizpůsobili i volby. To znamená, že pakliže je někdo občanem Evropské unie a má v České republice přechodný nebo trvalý pobyt, jo, tam je tuším 45 dní před volbami, tak může v té dané zemi hlasovat. Jo? Což si myslím, že je v celku dost velice špatný přístup. Notabene je tam 720 poslanců a my jako Česká republika jich máme jenom 21. Jo, takže celek je 720 poslanců a Česká republika, jak je tak hrdým členem Evropské unie a tak prostě důležitým a nepostradatelným, tak má celých 21 poslanců z těch 720. Jo, což je jako opravdu až komický. A věřím tomu, že opravdu ovlivňování voleb tímhletím způsobem možný je. Neříkám, že ne, ale prostě je. Jo, dá se. Mm-hmm. A myslím si, že tenhle ten volební systém, tak jak ho Evropská unie v podstatě nastavila a vymysla, tak je prostě špatný. Je špatný, protože cizí státní příslušník by neměl mít právo volit příslušníky toho daného státu tak, aby jim vznikl mandát, jo, v rámci Evropské unie. Jo, to si myslím, že samozřejmě je špatný. Tak Evropská unie, tak jak je teď nastavená, tak je celá špatně. Za mě rozhodně. Tam není vůbec na ní už nic dobrého. Včera se honedbali, prosím vás, ti politici nebo zástupci té pětikoalice tím, že máme Schengen, že máme volné cestování a že máme otevřené hranice. Já jsem se musel smát, protože Němci, velká přítelkyně Víta Rakušana, německá ministryně vnitra Nancy Faeserová, z čistě populistických důvodů nechala uzavřít hraniční přechod Černý most, Černý les, pardon, na, tedy směrem jako od Ústí nad Labem na Drážďany, a to tedy směrem jako do Německa. Tam jsou kontroly. Je pravda, že je to tam průjezdný, ale prostě to stanoviště tam je, policajti tam jsou a kontrolujou. Takže
Asi toliko k těmhle těm jejich postupům. Dále tam zmiňovali, že je potřeba čelit migraci jako v rámci právě celé Evropské unie. Já se k tomu dostanu až po dalším telefonátu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, ještě jednou to máš z Vysočiny. Já se prosím jenom v rychlosti zeptat, jaký máte názor na to, jaký je rozdíl mezi okupací a mírový rozmístění základen smlouvou, mezistátní smlouvou, jako je například teď, co má Slovensko, nebo co podepisujeme my. Jo, děkuju za odpověď. Naschánou. Tak, Jirko, jestli tě můžu poprosit. No, jestli na to dokážu odpovědět. ono samozřejmě, pokud si někdo řekne slovo protektorát, tak v podstatě to mělo být jako způsob nějaký ochrany. Jo. ochrany toho území, ochrany toho obyvatelstva, v podstatě ale v režimu cizího státu. Jo. A pokud tady máme rozmístěnou armádu, vojsko, který slouží k ochraně našeho obyvatelstva v rámci nějakého fungování cizího státu na našem území, tak je to jedno a to též. Takže pokud se budeme bavit o protektorátu Čechy a Morava jako o nějaký mírový misi, tak ten dojem můžeme mít i dnes. Jo? Pakliže to vidíme trošku střízlivě a reálně jako normální lidé, tak se bavíme o tom, že opravdu je to zase protektorát číslo 2. Ať se to někomu líbí nebo nelíbí. Fungování cizí armády na cizím území není ničím jiným než v uvozovkách okupací. Jo? A nebo klidně i bez uvozovek. Protože to tak je. To, že nás tady nevystřílí, ještě neznamená, že je to jakoby v pořádku. Jo? Stejně tak, jako pokud mě vrah nezabije, tak pořád je vrah. Jo, prostě tak to je. Jo. Já se vrátím zpátky k té migraci, prosím vás. Samozřejmě, že to celoevropské řešení migrace je nesmysl. A já řeknu proč. Protože my jsme zažili krátké období, kdy Řecko a Itálie jasně ukázali, že řešit tu masovou migraci, respektive ji zastavit, jde velice rychle a velice snadno. Já jen připomenu, že to byla řecká pobřežní stráž, která otáčela čluny směrem k Líbyi. Když to dělala pár dnů, na moře už nevyplul ani jeden člun. Salvini, když byl tuším ministrem vnitra, tak ten zakázal vpouštět do přístavů lodě politických migračních neziskových organizací. Opět migrace se zastavila. Takže toto je jediné správné řešení. Protože to navracení, o kterém včera mluvil Rakušan, tak je naprostá chiméra. Protože ty země, drtivá většina zemí, odkud ti migranti přicházejí, ty lidi naspátek nechce. Tak a proto samozřejmě já zastávám jasný názor, že tu ilegální imigraci, a on to říkal i včera právě Tomio Okamura, pokud někdo chce požádat o azyl, může na zastupitelském úřadě jiného státu ve své zemi. Platí tady Dublin trojka, to znamená první země vstupu bezpečná a tak dále a tak dále. Můžete si to poslechnout. Není potřeba zde hledat to evropské řešení. Jirko, co ty na to? Jo, pardon, jsem měl vypnuto. No, společné evropské řešení. To je
To je jakoby taková trošku fráze, ale jediný společný řešení, tak je to český řešení. Jo, protože jsme v České republice, jsme čeští občané a myslím si, že to je jediný jakoby možný řešení pro nás. Jo, uvidíme, jakým způsobem se vyvinou volby, jakým způsobem se ovlivní momentální teda složení Evropského parlamentu a to si myslím, že bude hrát důležitou roli, jo, v nějakém vývoji Evropské unie a co se týče různých plků jako Rakušana, jo, nějaký alokace, relokace, já nevím, co všechno, to jsou všechno jenom bludy a nesmysly, protože tahle ta vláda za celý roky a co vůbec tahle ta vláda, i ta předchozí vláda, tak od roku 2015, kdy v podstatě vypukla největší migrační krize, tak v podstatě doteďka si nebyl nikdo schopen s ní poradit a to je 9 let, prosím. Za 9 let si myslím, že by mohla vzniknout minimálně nějaká strategie nebo nějaký koncept řešení všech těch problémů. Stejně tak, jako mohla za těch 9 let vzniknout pomoc tam, v místě, tak, aby ti migranti v podstatě necestovali. Stejně tak, jako za 9 let mohla dávno už existovat nějaká vnější ochrana hranic Evropské unie. Dneska, stále po 9 letech, tak v kamionech se vozí veselé migranti mezi paletama. Jo? Mlátí řidiče, prostě nelegální migranti plujou do Evropy. Jo, nic, v podstatě nic se nezměnilo. Nic, jo, možná maximálně třeba k horšímu opravdu, že ty neziskovky využily toho potenciálu, který byl jim umožněn, to znamená čerpat peníze z veřejných rozpočtů. No a samozřejmě ty migranty ještě do Evropy přivážet, ať je toho víc a houšť. A tohle to trvá minimálně těch 9 let. A za těch 9 let se vůbec nic nezměnilo. Stejně tak, jako se nezměnil koncept Evropské unie za posledních, já nevím, 10-15 let třeba. Jo, vůbec, vůbec. K žádný změně nedošlo, protože samozřejmě euroskeptici k evropským volbám nechodí. Proč taky, když přece hlasovali proti Evropské unii, tak nebudou do ní volet. Jo, to je prostě strašná hloupost a v podstatě taková malichernost. Jo, od těchto voličů, protože já si myslím, že do Evropské unie by měli jít volit úplně všichni, ať ti, kteří jsou pro, ale především i ti, kteří jsou proti fungování Evropské unie. Protože nejít k volbám rovná se souhlasit s momentálním systémem, který v Evropské unii vládne a to si myslím, že je velice špatně. Je to tak, jak ty říkáš, protože ta Evropská unie samozřejmě bude bez toho odporu pokračovat dál v těch drastických krocích. Jo? A když tam nebude žádná protisíla, tak pak už nebude už vůbec žádná možnost, jak se z té Evropské unie vymanit. Takže uvidíme, já zkusím, tak, žádný další SMSky nemáme, takže klidně, vážení posluchači, dál pište, dál volejte. Já jdu k volbám, jak jsem říkal, zítra, protože dneska jsem to nestihl. Jirko, co ty? Ty jsi byl už u voleb? Já teda tradičně chodím až poslední den voleb, jo, z nějakého svého, řekněme, důvodu nebo přesvědčení. Protože na některých třeba obcích to úplně nefungovalo vždycky úplně korektně, ale to bych asi se dostával úplně na jiné téma v podstatě jako obecně o volbách, jo? Protože ten volební systém se mi zdá velice, velice průstřelný, jo? A každý z nás, kdo někdy byl volit, třeba na nějaký menší obecní zastupitelstvo a tak dále, tak si třeba všiml, jak ty urny vypadají. Jo? Že prostě jsou přelepený sice, ale ten podpis je úplně mimo. Jo? Mohlo se to kdykoliv přelepit. Jo? Teď je otázka, otočil někdo někdy urnu. Jo? Vypadá jako celistvá nebo není celistvá. Kdo tu urnu kontroluje, kdo to zapisuje, kdo počítá hlasy a tak dále a tak dále.
ten systém prostě není dokonalý, ale bohužel teď asi momentálně žádný jiný není. Můžeme si představit i internetové hlasování v rámci teda samozřejmě nějakého přísného dohledu, přísného systému, který opravdu jakoby nepropustí žádnou chybu. No, nesmí tam vzniknout chyba. Tady přece jenom ty hlasy zapisují lidé, jo, počítají je lidé a pokud dojde k nějakým třeba nesrovnalostem, no, tak se řekne, no tak to je přece jenom lidské se mýlit, jo, ale pak zase to udělá jako velký problém třeba. Tak máme tady, promiň Jirko, já tady přijmu telefon a hovor ukončen, tak jsme to nestihli. Nevadí, tak pokračuj dál. Ne, to bylo tak nějak všechno, to už by bylo nad rámec v podstatě diskuze. Já jsem zaslechl ještě k těm volbám, že snad by to měl počítat nebo zpracovávat nějaký program nebo software od HP. Nevím, co je na tom pravdy. Já doufám, že se tady nedožijeme zase Dominionu, nebo jak se to jmenovalo v té Americe. Ten byl strašně transparentní. Tak, máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já ještě zvolám ohledně těch voleb. No. A ohledně voličů. Já jsem u voleb byl a prosím, hodně moc prosím lidi, kteří ještě nebyli, nejsou rozhodnutí a nebyli u voleb, aby šli volit. Bylo tam velice málo lidí. Skoro tam nebyl nikdo v té volební místnosti. Tak prosím, kdo nebyl ještě volit, jděte volit. Jedno koho volit, ale jděte volit. Prosím. Tomáši, díky moc. Jasně. Tak, jak jste slyšeli, tak v těch volebních místnostech nikdo moc nebyl. Doufejme, že to bude zítra lepší. Jak říkám, já půjdu taky teprve až zítra, takže vám budu moc příští týden říct, jak to tam vypadalo u těch volebních uren, ale tady je nutný si uvědomit jednu věc, která platí i u našich parlamentních volbách, že ten, kdo nejde k volbám, tak pomáhá udržet ten stávající establishment v tom Evropském parlamentu. Takže to určitě asi chce dnes málo kdo s těmi Green Deally a s tím vychuzováním a s těma cenzurama, s tím vším, co nám teďkon přinášejí. Takže určitě se připoju k posluchači Tomášovi a prosím, taky běžte k volbám. Protože je to teďkon vlastně jediná možnost, kterou my máme. A je to velká šance, prosím, pěkně. Je to velká šance, protože ta ID frakce musí být využita. Tak, další SMSky nemáme, telefonní hovory tady taky nemáme. A v podstatě já jsem téma pro dnešek možná asi vyčerpal, co se týče tedy těch voleb. Takže se podíváme ještě na další záležitosti, které tu máme. Něco jsem si tady připravil. Jo, jinak prosím vás, příští týden, příští pátek, budeme vysílat ze Slovenska, z Bratislavy. A Bratislava protože další studia budou přinášet samozřejmě analýzy, rozbory, rozhovory a tak dále z České republiky. Takže toho uslyšíte na Svobodném rádiu zřejmě hodně.
My pojedeme do Bratislavy proto, protože tam budeme mít dva europoslance. Budeme ten pořad mít s Martinem Benkem, který má pro vás velký překvapení, pro mě teda bylo taky, a ta debata bude právě týkající se těch výsledků voleb. Takže určitě si to nenechte ujít. Jirko, jak ty vidíš, že ty volby dopadnou? Máš nějakou představu? No, potom, co se odehrává za desinformační kampaň, v podstatě na všech proudech, nejenom mainstreamu, ale i bulváru a internetu vůbec všeobecně, tak absolutně nemám přísahám, nemám představu, jak ty volby vůbec jako dopadnou. Já doufám, že dobře, ale to je jenom doufání, protože vím, že je to složitý. Jo, je to velice složitý. Pokud jdete proti systému, tak samozřejmě první, kdo po vás skočí, tak jsou různý média, hledají se různý fotky a když náhodou se žádný fotky nenajdou, tak nějaká umělá inteligence dokáže nějaký vygenerovat, že jo, vždycky. A jako z toho jsem měl trošku obavy, že k tomu dojde. Mě u některých jako řekněme protiunijních politických stran k takový diskreditaci i došlo. Jo, teď je spíš jakoby vůle těch voličů jako samotných, jestli se tím nechají rozhodit nebo nenechají rozhodit, jestli opravdu jakoby těm lidem, kterých se ty skandály, jo, uměle vyvolaný nebo byť třeba, jo, dobře opravdový týkají, tak přesto tu stranu podpoří. Akorát třeba si vyberou jinýho kandidáta, teď to přece není problém. Nemusím jako odcházet od nějakého politického subjektu jenom kvůli jednomu kandidátovi. Je jich tam, že o dalších 20. Takže to je jakoby moje obava. Jo? Moje obava je taková, že prostě věřím tomu, že se to podepíše na výsledku voleb, jo? U protiunijních stran. Jo? Jo, jsem o tom přesvědčen. Jo, zase na druhou stranu, ale spousta lidí asi vystřízlivěla od posledních voleb do našeho parlamentu, kde vlastně vidí jakoby výsledky toho, co si tam navolili. Ty krásné výsledky fungují a kam nás směřují. Takže doufám, že to bylo dost velkým ponaučením pro všechny a že budou do těch evropských voleb rozhodně volit líp než do parlamentu České republiky. Jo, bylo by to moje přání. Mm-hmm, dobře. Díky. Jo. My tady máme, co se týče ještě toho stávajícího vedení Evropské unie, tak tu máme zprávu týkající se Ursuly von der Leyen, protože ta chce rozšířit právě, jak jsem zmiňoval, cenzuru internetu, a to v celé Evropské unii. A pozor, to podle čínského modelu. Takže toto nás čeká, pokud se Ursula von der Leyenová stane znovu zvolenou právě předsedkyní Evropské komise. Jedná se o takzvaný firewall podle čínského vzoru, který by měl například rychle a efektivně cenzurovat právě alternativní média. Uhum. A to odhalila během návštěvy v Kodani 14. května právě von der Leyenová. Spadá to pod iniciativu Štít evropské demokracie, označovanou jako firewall na ochranu tradičních médií, to znamená i těch mainstreamových,
a dalších v uvozovkách důvěryhodných zdrojů před konkurencí, před údajným potenciálním zahraničním vlivem. Iniciativa přichází v době, kdy progresivci Evropské unie čelí rostoucímu tlaku svých institucí, aby ji takzvaně ochránili před konkurencí údajných pravicových populistů. Ono totiž toto se projevilo krásně na Slovensku, kdy právě Fico přestal nebo spíše začal ignorovat mainstreamová a veřejnoprávní média a neuvěřitelným způsobem podpořil alternativu. Takže toho se oni bojí, protože člověku je ve finále potom úplně jedno, přes jaké médium ty relevantní informace získává. Člověk chce ty informace dostávat. A pokud jsou takovýmto způsobem právě odstavena ta velká mainstreamová nebo veřejnoprávní média, tak oni nemají prostě šanci si ty diváky, které chtějí vychovávat, znovu získat. Takže to jenom k tomu. Jirko, co říkáš na to, že se Ursula von der Leyenová a celá slavná Evropská komise neustále snaží něco kopírovat od Číňanů, pokud se to tedy týká takových omezujících, já bych řekl, spíše jako totalitářských nebo totalitních až praktik? To taky asi jako nikoho úplně nepřekvapuje, protože je to nějaký dlouhodobý proces. Jo? Je to nějaký globalizování světa a přijímání nějakých různých modelů. Jo, to už v historii kolikrát bylo a očividně jako je Evropská unie nebo vůbec jako ta vládní část Evropy tak ztrácí nervy, jo? Zjišťuje, že úplně ne všichni občané jsou spokojeni, ne všichni ani tomu věří. No a jako nástroj právě pro to, aby nemohli se realizovat, aby náhodou se něco nezměnilo a tak dále, tak přijímají různý tyhle ty drakonické opatření, stejně tak, jako formujou mládež, formujou dokonce i starší lidi, formujou nějaký koncept fungování do budoucnosti. Jo? To znamená méně spalovacích motorů, více autíček na baterky, méně masa, více broučků, méně spotřeby, jo, více šetření a tak dále. To je nějaký jakoby koncept, kam ta společnost směřuje chtě nechtě. Jo, ale pod taktovkou právě jakoby vlád. Takže to, že se tady najíždí nějaký postupně sociální kredit a la Čína, jo, nějaký, řekněme třeba budoucí čipování a nějaký univerzální čipy se zdravotní kartou a likvidace v podstatě jakoby peněz, jako hotovosti. Jo, to jsou všechno nějaký koncepty v podstatě převýchovy svobodných občanů. Jo, tak aby vlastně tu svobodu měli co nejmenší, minimální a fungovali spolehlivě v rámci teda nějakého společenství, který bude přetvořeno. Jo, tudíž pokud se zavede sociální kredit, tak některým to samozřejmě vyhovovat bude, protože žijou podle toho konceptu, méně to však bude vyhovovat svobodným lidem, anebo svobodně myslícím lidem. Ale jsou další nástroje, tudíž nějaký represe, nějaký omezování, vyšší daně za určitý třeba věci, pokud má někdo auto, nebo pokud má více čtverečních metrů v bytě, než se pánům nahoře líbí, kteří samozřejmě bydlí ve vilách a neví vůbec, kde dřív se vyspí v těch slukách místností, co v těch domech mají.
jo, tudíž kážou víno, teda kážou vodu, pijou víno, ale jich se tyhle ty všechny sociální kredity, všechny tyhle ty koncepty absolutně netýkají. Jo, teď nemusíme chodit daleko, stačí se podívat do Evropské unie, tam šetří tak moc emisema, že lítají tryskáčem na jednání. Jo, stejně tak jako prostě jezdí v autech, které jsou, já nevím, 3 litry, jo, benzínový. Jo, určitě nejezdí elektroautem, ale každému by ho naordinovali. Pokud někdo pendluje v rámci práce, třeba Brno-Praha, tak si myslím, že je jako velice nepohodlné jet s jedním nabitím jednu cestu a pak čekat někde xx hodin na dobití baterie, aby vůbec ten člověk dojel domů. A to se nebavíme opravdu o nějakém čase, ale o nějaký flexibilní práci, protože pokud někdo má být v 7.00 někde a má tam být do 16.00, no tak rozhodně dřív jak třeba o půlnoci se domů nevrátí. Jo, to prostě všechno tyhle ty koncepty, které teď se chrlí ze všech stran a jsou to různý gendry, cokoliv jiného, nový toalety, nový všechno, nový způsoby žití, nový způsoby vůbec fungování ve společnosti a tak dále, tak jsou takový jakoby stísňující prvky. Jo? Není to určitě něco, co by primárně lidi osvobozovalo, ale naopak svazovalo. Jo? A to je právě ten koncept té převýchovy, takzvaně toho vzniku moderního člověka. Jo? A takových bláznů už v historii bylo spoustu, kdy se formoval nový, lepší člověk. A většinou to dopadlo velice špatně. Je to přesně tak. Jirko, nám se nachýlil vysílací čas. Já doufám, že volby do Evropského parlamentu tentokrát zahýbají alespoň vznikem té blokační menšiny, tím politickým spektrem, které tam, nebo tím politickým establishmentem, který tam je. No a mně nezbývá, než se s vámi pomalu rozloučit. Jirko, tobě moc poděkovat za tvůj čas, který si nám věnoval, a popřát všem hodně štěstí a pěknou dobrou noc. Tak, Jirko, seš tam ještě? No. Jo, já jsem právě neviděl, jestli mi dáš slovo. Já ti samozřejmě taky děkuju za prostor, děkuji všem našim posluchačům, kteří s námi v podstatě podíleli na tomto pořadu a poslouchali, vnímali, někteří si to pustí samozřejmě ze záznamu. V tu dobu už snad možná budou výsledky voleb, tak uvidíme, jakým způsobem to dopadne. Já teda chci trošku být optimista a věřím tomu, že v podstatě to bahno, jo, kde ty kapříci teď momentálně tak nějak v klidu jako žijou, se nějakým způsobem províří, jo, aby opravdu jakoby se trošku hnuli z místa, aby eventuálně pojali nějakou sebereflexi, aby pochopili, že opravdu ne všichni obyvatelé všech zemí Evropské unie souhlasí s politikou Evropské unie a vůbec s tím systémem politickým vedení, jo, jako takovýho. Myslím si, že je to strašně moc důležitý a opravdu, ať volíte, koho volíte. Je to úplně jedno, ale k těm volbám hlavně běžte, aby opravdu ta účast byla co nejvyšší, aby bylo vidět, že opravdu o fungování Evropské unie a jejím směřování je nějaký zájem. Momentálně podle těch hlasů a podle nějakých ohlasů, kterak lidé chodí volit a jaký je jejich množství, tak to moc na velký úspěch nevypadá. Ale uvidíme. Třeba se to samozřejmě otočí a nakonec to nějak dobře dopadne pro nás všechny. Takže děkuju a přeju všem hezký večer. Tak jo, díky moc a naslyšenou.